Poď. Dobře jdeš, pojď a drž to tempo, v klidu Mirek, hlavně v klidu, hej. Pojď. A zvedej už, pojď. V klidu Mirek, v klidu. Pojď, 3 metry, rovně běž, rovně, pojď, tam, metr. A toč už. Tak. A zkus to natáhnout ten krok, pojď Mirek, pojď ještě, 2 metry, pojď, dobře jdeš, pojď, metr ještě, pojď, ještě jeden krok, pojď, dobré, idem, pojď, a pojď na tu bariéru, pojď. Zkus to! Nakopni ju Mirek, pojď! Nakopni ju, pojď, dělej, už tam si, dělej, mákej, dobře jdeš, pojď, dobře, a běž, Mirek, pojď. Pojď, Mirek, pojď. Pojď Mirek, pojď. A hnedka háš, pojď. Dobře jdeš. Pojď. A půlku máš za sebou, ještě 4krát. Pojď Mirek, pojď. Dobře jdeš, pojď. Ještě 3krát, pojď. Zvedej to, pojď. Ještě 2krát, pojď Mirek, dělej, pojď. Ještě, dělej, to už ti vyjde, pojď. A pojď už, pojď Mirek, pojď. Dělej, pojď. Pojď na to lešení, už si v půlce Mirek, dělej. Pojď Mirek. Bereme 300, to ještě 2 a mu to pít, jo? Dobre, pojď. Jo, teraz si vidíš po sebe s Kamilem? Pojď, dobře. Tahej, dělej. Dobře, pojď. No, už ju tam dáš, pojď. Dolu. Dobře. Pojď Mirek, pojď. Pojď Mirek, pojď. Pojď a na koše, běž. Makej Mirek, zkus to. Pojď, rozběhni to ještě, pojď. Dělej. On to má na vrchu. Pojď ještě, pojď Mirek. Pojď, makej. Pojď ještě 5 metrů, 4, pojď Mirek. Pojď a pojď na ten hámor už, pojď, zkus to ještě, dobře jdeš. Pojď Miro, poslední 2 věci, pojď. To má tu. Co? Vlastně se podívej, on je celou dobu měl tu. Jak vysvětlil to má? No to tělo, on to nemá jako normálně stisnuté, on má přesto. No má vysvětlil. On neví nic, no. Má tak, no. To je hotové, mu tam jako i vzduchu týká. No ne moc. Teď ne jako jo, ale předtím. To se to nespraví, to se dá. Pokud nejsou ty kandahary moc. On nevidí nic jako teďka. Podívej, že to má nákři, jako jo. Pojď, to už dáš do konca. Srovnej si to, dej si tu masku dolů, tak no. Nejde do píče, které, kurva. Běj, varáka do píče. Klidu Mirek, dobře to je. A už dokuláš, budeš lepší jak já.
Tady špunku. Kulej, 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 půlku máš za sebou, kulej, dobře jdeš Mirek, kulej, Dej to název. kulej, kulej to, dobře jdeš, dobře, 5 metrů ti chybí, pojď Mirek, pojď, furt kulej, dobře jdeš, pojď ještě, dobře jdeš. Ještě máš 2 metry za sebou, pojď Mirek, pojď. Dobře, dokulej to už, dokulej to. Pojď ještě. A kulej Mirek, dokulej už to do cíle, pojď. Pojď, dělej Mirek, dělej. Pojď, ještě 4 otáčky zrobíš, nech si to na to břucho. Kulej Mirek, dobře jdeš. Neroluj to už, jako doháš to jenom, doháš to do klubka už. Zamotej to na těch rukách, neřeš už, jak to je pomotané. No, dohoď tam ještě ten konec. Pojď.